Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u druhého videa ze hry Bayonetta. A po minulém failu, kdy jsem mi nenahrával mikrofon plus smrti, jsem to fixnul, teda ten, hlavně ten mikrofon. A asi tak, takže dám tady continue. Ano, a jdeme na to. Každopádně, ještě jsem říkal, že to hraju na ovladači od PlayStation 3. Který mi tedy vylfadlo emulovat, abych to měl na počítači. Každopádně jsme tady a hrajeme. Vím, že tady máme je zabít co nejrychlejš, to vím. Tak zní, jak to uděláme. Je to... Prostě hned nás to pustí do akce, to prostě miluju tady na těch hrubačkách. Tam. Jelu, tak. Teda, jako, nevím, proč jsem to minule failnul. No, doufám, že já tady musím zabíjet. Snad jo. Aby tam nebyl třeba fail z mý strany, že nemám zabíjet a přitom prostě nevím co. Piu. O, tady je, tady ta. Je ten týpek. Vypadá, že nějaký boss asi. Ne, boss tam vlastně přijde až potom. Piu. Možná slyšíte moje agresivní bouchání do ovladače, každopádně. To prostě k těm rubačkám patří, prostě máčnete úplně všechny tlačítka, který můžete. No teda tak to mám já vždycky. Om. Tak se vlastně bral do ruky ten týpek. Wow. Taká rána. O, jo, je to můj oblíbený. Co nakope. A taky oprava. Dead. Arcade bullet. Bullets used to play angel attack. One pack contains 3 bullets for use during the game. OK. OK, to jsme dali, nejspíš. Silver Mirale, not bad. A kascéna! Prostě odletěla. OK. To je zajímavý. この その真ん中にある通路のような空間がプルガトリオ私が天使たちを狩るのに使ってる場所ね改まって抗議でも始める気問題はそのバランスだたまに人間界で暴れる連中もいるが大抵はその領分をわきまえてだがあんまり度が過ぎるとヨハネの黙示録さえチャチな絵本になるような天界と魔界の全面戦争が始まるぜ
戦争でもお祭りでも仲良し同士好きにしたらいいわ。私には関係のない話ね。ともかくだ。今度の騒ぎはどうも匂うぜ。エンツはこのタイミングで情報をつかんだってのも話がうますぎる。記憶の彼方の誰かがお前を。Ty jsi brně tam? Lul. Připomíná muži v černém. O mě ni prezent. Man in black tady. Akuma mo nodo kara te ga deru hodo no kichouna sozai o tsukatta ippin da. Taikutsu wa sase ne. Kawaii gatte kure yo. Oh.私を誘う？約束がなければお断りよ。でも毎日小物の相手ばかりするのもいい加減退屈してたところだし、そろそろもう少し上品な子たちとも遊んでみようかしら。エクスメジャーはエンツ奴の分はお前につけとくぜ。お前が払ったことはねえな。これだ。もしばもらってたストリックプロセットは。どうだ、必要。お、ブロンズ。Hey, some silver. Okay.Musíš ty body nějak něco kupovat, jako v Devil May Cry? Co to je? Oh shit. How to play angel attack, ok. Aha. Aha. Ok. Ok.Jeden. Headshot. Třeba z bodu, jo. Aha. Jo, aha. Já si můžu kupovat nějaký věci. OK. Nechci. Já bych chtěl z toho dát zpátky.OK, ale jo, jak si myslím, že to za ty za svatou záře, proč ne? Jdeme dál příběhu? Oh. Angels Metropolis. Z toho nejdřív vložíme. Overbright. Overbright. OK. A jdeme na to. Doufám, že tam nebudou žádný faily. Každopádně máme nový bambitky.双子の宝石、世界の目の片割れだ。何百年もの間、金や権力のある連中の手を渡り歩いた挙句、歴史からスーッと消えちまった幻の宝石だ。さすがのブラックマーケットも一気に色めきたったって言うぜ。だがあまりの崩壊な値段に結局買い手がつかず、物は再び闇の中へ逆戻りしまったようだがな。なに、その売り手の居所はバッチリつかんだろうな。あとはお前がそいつのところへ行って煮るなり焼くなりまあ好きなように料理しな。この情報を手に入れるためにこのエンツ様が散々骨を折ったことも忘れんなよ。どうせ宝石と一緒にこれの方もたんまり踏んだくってくるんだろ。追加報酬も期待してるぜ。てなわけで手がかりが消えちまわれうちにさっさと行ってきな。ヨーロッパの辺境のパラダイス
ピグリッドに。お。Co jen zjedl, jsem jsem zpátky do akce. Tajný ctitel. OK, to bylo divný. A ten vlak vypadá fakt hrozně. Jaký červ, fuj. No nic. Kde je akce? Já chci akci. The resident of the gate. It may be part of the religious doctrine, but everyone is wearing the... Baked gecko. OK, kdo to tady rozstřílem, protože proč ne? Co je platí? Unicorn horn. Co to je? Purple butterfly. Oh. OK, ještě tady něco. O, oh, můžu lítat. Můžu jít na ten vlak. Oh, můžu jít na ten vlak. Lul. Shit. Můžu zničit něco ještě? Teď chci zničit co nejvíc věcí. Z toho podle všeho vypadávají nějaký věci, které se hodí. Můžu tudy? Lol. Můžu tady? Ok, předpokládám, že ne. Zemo. Oh. Oh, aha. A co teď mám dělat, když jsem tady zaseklej? Říkaj, co tady to? Oh. Jsem nahatej. Lul. Oh my god, jsem nahatej! Lol. Hustý. Vypadá dobře. Můžu s tím nějak něco? Jas, aha. Oh, lol. Co, přeskočím? Jo. Tady to co? Už to si mě něco... Zase to musím bouchat? Nebo střílet? Ne? Zase nejspadnu spadnu dolů. Shit. Tohle co to je? Už to rozbíjí? O, oh, klíč. To je nějaký velký klíč.
Já jsem zapomněl, čím se sakra... OK. Mám obrovský klíč, OK. Proč ne? Oh shit. Můžu je zabít tím klíčem? LOL. Omla. Bam. Nice. Gold. Hele, co to je? A voyage towards the truth. Detail. OK, to číst nebudu. Sorry. Já chci jít zpátky. Dobrý. Co to máme dál? Nic. OK. Co to je to? Chceš to rozbiju? Vyšat. To ne... Aha. Co to za tr... Wicked Weave. Aha. Já musím zabít týpky, jo. Takže jako typický sekvencování. Bam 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 bam. Hihi. Bam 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 bam. A je přímo na kaši. To bylo cool. Platinum. A to je ještě lepší. OK. A odemkne se to? Oh. To bylo dobře. Jasně, socha se postaví. To je... Proč hajluje? To socha hajluje! OK. OK. The fuck? Oh. To vypadá cool, ale... And the power meets in the test external. Oh. Nice. Zelený laurel. Aha. Vitalita. OK. Co tady to? Spear in the wall seems to be calling out for magical power. Jo, než to musím zase rozbít. Bam. LOL. Hustý. Hej, to je dobrý výtah. Rozbijte zeď, on se z toho stane výtah. To je hustý. OK, teď samozřejmě zase dostřílím lavičky. Takže proč ne? Nice, další zlatozáře. Něco tady? Ne, OK. Vystavíte mu ty křídla. Oh, tam je nějaký item. Si. Tak můžu to stočit pořád, lol. You spin me right. OK. Kascena. Jaký červený portál? Dobře. Co to sakra? Omotta tori da. Oromachi wa tenshi domo ga uja uja shite yagaru. Makai no re. Teraz barman. この人間界にも魔界や天界に近い場所が存在する。例えば俺たちが住む吐き溜めはそのどちらにも近い町だ。だがこのビグリッドは飛び抜けた天界に極めて近い、いやほとんど重なり合っていると言っていい。ここに住む人間特有の念によってな。ともかくここなら随分こいつが稼げそうだ。
このヘイローは魔界でもいろいろ重宝するボスで、何か利用な時はこいつを集めてきたらいつものように取引してやるぜ、乗客としてな。一緒にブレモスコパドベチ。相変わらずあんたもがめついわね。もしかしてね、ニナシバルマンのボツは？それからこいつも分かったこととは思うが、俺はいつも通り俺が仕上げた武器の働きぶりを鑑賞させてもらいに来ただけだ。何があっても俺に泣きついたりなんてするんじゃないぜ。それじゃあ私も一言言わせてもらうわ。たとえあんたが作った銃でもノコノコ出てきて邪魔したら。そうね、どんなセリフがいいかしら。ああ、例えばこんなのはどう？ケツにぶち込むわよ。Stick up in your ass。そう。そうだ、そのノリで行きな。Jaký ďábel nebo co? The fuck? OK, a to znamená co, když tam půjdu? Enter the gates of hell, ne. Rekt. Co tady rozstřílim? Tady jsem hotový s tím. Okay, teď to rozbít nemůžu. Jsou nějaký zlatozáře, nějaký itemy. Věřím, že se to bude hodit. Jako, ze zkušeností z těch hrubaček je, že všechno, co máte se hodí, je už jenom na vylepšení, tak už na cokoliv jinýho. Asi tak. Ale ještě tady nějaký zlatozáře. Tak, ještě lavička. Co tady? Ale tam je nějaký deník. To všechno dostřílím. Ještě bych mohl zahrát vlastně Devil May Cry. Hej, ty hrubačky. Jich mám teda hodně. Bom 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 bom. Ženská jde asi po mně. Lavičky všude. Taky další gejemy. Aká scéna, Lol. To je bude nějaký boss. Jo. Aha, anděle. Myslím, že se jde zabíjet. Co to je? Third Spear Upload. Archangel. Archangel Upload, OK. Takže nový typ enemáka. Nový typ enemáka, výborně. Já jdem na to. Hihi. Co to? What? Jaký kombičko? Oh, on to umí. To umí odrážet! Ah! Tak to ne, ale. Sakra. Na kopo. Bom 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 bom. Hihi. Můžu ho taky vzít nějak? Aj dole. Já bych šel dolů. Tak. Hihi. A je mrtvej. Udrž. Easy. Ještě někdo, ha? O, ještě tady je hodně. To je super. Oh shit. OK. Oj, tam je anděl s tou. S flailou. A kto nále? Ne. No, to je no. Šíš zase tady ten. Tak on to odraží. O, a jde do toho ten největší. Wow. On není mrtvej. Suž. Jau.
Fuck. Já tady umírám. Shit. To vlastně odráží, fuck. Jde dole. Tady toho chci nabít. Shit. O, mám je oba. A boss, ne. Co to do prdele je? Fuj. Beloved. Aha. Powers. Třetí sféra. Oh shit. A pojď, kamaráde. Dostřílem tě jako seračku. Jsme se vylečili. A tě dostřílem, pojď, klid. Co to je tam? Počkej, já si můžu vzít jejich zbraně. Oh, lol. Neka. Lol. Um. A zabu. Bum, bum. Jo, je tady lepší. Ho, ho. O. Chudák. Chudák. O, mám disk? Jaký song? Nice. Cože? Mám tu sekeru, jo. Cože? Tak to jo, to si nechám líbit. Každopádně máme stejný song. Trace marches militaires. A golden LP featuring the crystallized voices of angels. Some sort of silhouette is drawn upon the surface. OK. Každopádně, tady to by byl konec dnešního dílu z Bayonety a další můžete čekat zase další den, teda pátek. Ne, pátek, sobotu, zítra. No, každopádně díky za sklednutí a uvidíme se příště. Zatím.